New York Cavaliotti sitter. 19. Místo Tore Matejovsko, druhé místo Elvira Ross Akinovsko, třetí Eliza Raka Itálie. Pojďte udělat pro podárky bilet! Je dneska ten třetí flight, třetí místo na Omni New York Cupu, tady v dnešné Horlický horách. Je pár hudeček a je speedy! Tak to speedy, jak to cítíš dobrý, ne? Štěpán Hudeček! A aby nám to nebylo tak líto, tak i na druhém místě je Čech. Šimon Bártík! Nejdejí, že byla třetí frka Evropátu. Šimon Bártík, second place! Šimon Bártík, druhý místo. Only New York 2019. Takže jo, všechny máme nechybný technici, že super. A nás čeká korunovat dnešního finále. Dnešní krabotež je hodně pro Šimona Šimon Bártík.